Ještě před začátkem videa budu moc rád, když hodíš odběr na ten kanál, protože za chviličku se blížíme ke 100 000 odběratelům a byl bych moc rád, kdybychom to dosáhli do konce tohohle roku. Takže určitě tady zanech odběr a nezapomeň zapnout zvoneček, aby ti neuniklo žádný nový videjko. Čus, já jsem další videjka a dneska tady další videjko z Battlelands Royale, což je Battle Royale hra, která je dostupná jenom na Androidy a iOS, prostě na mobil. Jednoduše je to něco podobného stylem jakoby jako Fortnite, jak jsem říkal několikrát, jakože to je prostě stejný grafický žánr, no víte co prostě jak to myslím, prostě to vypadá podobně, jednoduše. A tahle ta hra teďko dostala jeden velký update a já jsem si řekl, že bych vám to na Vánoce mohl ukázat, protože je to docela dost velký update a zajímavý, že to mění prostě tu hru. A to konkrétně to, že momentálně vy můžete chodit do budov, což je prostě epický, můžete v těch budovách i kempit, můžete prostě vyčkávat, jestli třeba náhodou tamhle někdo prostě nejde kolem, že byste ho třeba mohli zabít. Je to opravdu zajímavý. Nicméně, my se dneska na to koukneme. Jak si můžete všimnout, mám tady takovouhle tu holčičku. Od minule jsem trošičku postoupil, ale ne moc, protože nebyl nějak moc extra čas. Spíš teď jenom v jednom kuse furt jenom točím, takže není moc čas na hraní. Nicméně, ale co vám chci ukázat, je to, že momentálně, nevím, že dneska nebo takhle, ale dneska třeba zcela teď momentálně to točím, tak momentálně je dostupný nový skin, který je úplně totálně epický. Já vám ho ukážu. Je to skin Pernička, lidi. Prostě Perníček. Já nechápu, jak mi to napadlo udělat takhle plochej skin, ty kráso. Je to fakt epický, hrozně se mi ten skin líbí a my za něj dneska budeme hrát a koukneme si i na ty všechny věci okolo, jako například prostě na tu mapu nebo prostě na ty budovy, na všechno možný. Těším se na to. Samozřejmě, ale ještě předtím, pokud se vám bude videjko líbit, nezapomeňte hodit like, když by bylo třeba prostě řekněme 300 lajků. Bylo by to vážně epický, já budu moc rád. A jdeme se do toho vrhnout. Dneska je teda den po Vánocích, pokud to teda sledujete momentálně den po Vánocích, tak já doufám, že jste měli super Vánoce. A já si myslím, že bychom mohli jít asi na začátek do hideoutu, protože to je taková ta klasická super zóna. Protože minule jsem tam taky padal několikrát a uvidíme, jak to dopadne, hej. Jsem fakt zvědavý, jestli se dneska dostaneme taky do finále jako minule. A jestli budeme mezi těma cápkama, co to skoro vyhrajou. Já tady teda už s tím, jejda, ou, vás tady je, hoši. Teď tohle bych možná mohl smlátit aspoň, hej, kámo. Pojď sem, tak ne no, tak asi půjdeme někam jinam. Tohle to je docela špatný, hej, ty kráso. Potřebujeme někde zebrat zbraň, to je za prvý. Hele, tam máme SMGčko, tak vezmeme SMGčko. Hele, tam máme nějakýho cápka v baši. Schválně toho cápka bychom možná mohli oddělat. Kámo, pojď sem. Trošku jsem mu ubral, takže pecka. Kousek ode mě by měl být asi nejspíš nějaký drop. Oh, kamaráde, pojď sem. Pojď sem, kámo. Ty krása, kolik máš hápek? Děláš si legraci ze mě? Pecka, mám teda brokádu. Půjde za mnou? Ne, nepůjde za mnou. On se mi obojí, hej. To aspoň něco... Ne. Kámo, ne, zapomeň. Zapomeň, kámo, jdu pryč lidi, protože toto nemá smysl. Ještě tady momentálně zhebnum, toto fakt nehej. Tam máme heal, tak ten heal si vezmem. Měl bych si ale vzít nějakou jinou zbraň, nemůžu mít tady tu brokovnici, která je nablízko. Když ostatní mají něco na dálku, no cápek už jde za mnou se skarem, to je fakt vážně úžasný. Tohle se mi moc jakože nehodí na začátek jako videjka takhle hned blbě prohrát lidi. Tohle to fakt se mi jako nelíbí. Tady do té budovy nemůžeme, a tam máme snipu, další skár, boha, ne, běž do ajzlu. Kar bych si mohl vzít, ale kašlem na něj, ne, vypadni. Hele, skár další. Dva skary. Dělaj si legraci. Vem to, vypadni. Ne, zhebnu, já bych stejně zhebnul, protože ty kráso, já měl málo HPK. On furt šel za mnou, prostě dement, no, takže jinak jako to vyřešit asi momentálně jako nejde, no. Dobrý, no, tak pokročím dál, zkusíme teda další hru a doufejme, že tentokrát to bude daleko jednodušší. Tak, tentokrát bychom šli kam, třeba gas station, nebo půjdeme do airbasky, nebo ještě tady do commuter townu, zkusíme schválně commuter town, uvidíme, jak se nám to teďko podaří. Já v to doufám, že tentokrát to bude fajn. Jako minule, když jsme šli, myslím, že tady do tohohle commuter townu, tak jsem byl právě druhý. Myslím si, že jo, v tom videjku minulým.
Vím, že si hodně i píšete prostě o ty videjka z Battlelands Royale, což jsem hrozně moc rád. Jako ta hra není špatná, že jo, takže... Já se ani nedivím. Oh, ten Sněhulák tam, pecka. OK, vezmeme si tady AR-ko. Nebo prostě AK-čko tomu většinou já říkám, takže pecka. Tady už teda máme ty baráky, jo, by the way, jo, takže můžeme do těch baráků klidně vlézt. Třeba... O, tyhle ty baráky jsou zavřený, to je v hajzlu. Tamhle máme barák otevřený, hele, hele. Ona, ale víte co je nejhorší? On o nás ví momentálně. On má ještě k tomu shield, wow, epický. To cápka zabijem. Nezabijem. Kolik má hápek, kámo, řekni mi to. Docela dost. A to se nepodařilo. A nevadí, alespoň jste teda viděli na začátek nějak teda ty baráky vůbec jak teda fungujou. Zkusíme teda něco jiného. Půjdeme třeba na gas station. Tam jsme teda myslím, že minule nebyli, pokud se nemýlim. Ale zkusíme to, uvidíme jak to dopadne, hej. Tak, jsme tady. Vezmeme si AR-ko. Dobrý, nikoho tady teda zatím nevidím, což je celkem v pohodě. Celkem jsem zase na ten začátek spokojený. Takže uvidíme, jak se to dneska bude vyvíjet. Hele, tady máme dokonce budovu, tak zkusíme je zajít do budovy. Hele, Scar, pecka! Tady vidíte, že třeba vy můžete prostě jednoduše prostě kempit v budově, nikdo o vás neví. A prostě jednoduše prostě tady čekáte, čekáte, čekáte. A najednou můžete prostě jednoduše... Čus, kamaráde, jak se máš? Jo, prostě můžete jednoduše prostě vystrčit rušky a... Oni po vás, oni vás vlastně nevědějí, no. Tady na to koukám. Ne, to nemůžeme zničit. Já jsem si myslel, že tady to auto bychom mohli zničit, protože tohoto auto mi připomíná hrozně takový toho zmrzinářský auto z Fortniteu. Hrozně mi ho připomíná. Myslím si, že to podle mě bude asi jedno a to samý letadlo, jedno a to samý auto. Ale tak nevadí. Dobrý no, ale zatím se nám jakože daří, musím říct. Celkem pohoda, nikoho tady nevidíme. Můžu si tady jen tak, hele, jen tak random chodit a pak rovnou budeme střílet na cápka. Počkámo, kámo, kámo, umři, umři, pecka. Máme po něm, tak vezmeme si HPčka. Pecka, máme teda full hápka, což je pecka. Ještě bys to chtělo nějaký ten, uh-oh. No, chtělo by to teda... Chtělo by to nějaký shield, že jo, třeba tady z tohohle cápka. A ne, vezmeme si z něho aspoň nějaký ty náboje. Protože cápek další za náma už zase utíká, takže my půjdeme sem. Vezmeme si hápka. Škoda, že teda hápka nevylezly tam z té postavy, co jsme mu dánečko zabili, ale nevadí. Hele, další fighty. Jejda, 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 ona má shieldy, ona má shieldy. Aaaa, škoda. Dneska ale zatím teda nejlepší místo, nejlepší umístění, osmé místo, takže celkem zase jako fajn. Ale je to teda škoda, že jsme se nedostali tak jako trošičku jako dál, no nevadí, no. Prostě zkusíme to ještě jednou, uvidíme, jak se nám bude dál dařit. Takhle, pro Mystic Stones, tam jsem teda taky dlouho už nebyl. Takže to taky zkusíme. Nahoře máme Scar, který bychom teoreticky mohli vzít, pokud tam teda doplachtíme. Tak, vem ho, pecka. Toho cápka rovnou můžeme jít tady zabít. Protože ten cápek vůbec jakože nevím, když tady bude teda shield. Má brokádu, že jo? Vezmi náboje. Zkusím ho dát. Možná bychom mohli, co? Má brokádu, takže jako on by po nás teoreticky jako nemohl jít. Aha, jako to by se mě směl potit ruce, že jo? Hele, hele, už ho trefujem. To jsem celkem rád, takže už máme nad ním výhodu, už má méně hápek jak my. Ajajajajaj, zóna teda jede ukrutně rychle. To vůbec jako není dobrý. Oba nás to začne za chviličku hitovat. To není vůbec dobrý, ty kráso. Cápek už tamhle teda umírá. Já teda umírám taky pomaličku. No, do háje. To jsem si teda jako moc nevybral dobrou zónu, ale koukám. Dobře, mnou už dáme zónu, tože pecka, aspoň něco. Dobrý, to ještě stíháme. Cápek ale za náma už je v horší situaci. Což je pro něj velmi špatné. Hele, tam můžeme se připlet do party. Připleteme se. Pojď kámo, yes! My jsme se ale zabili najednou! Jaj, co to sakra jako bylo? My jsme se tady hitli najednou, že... Počkej, já jsem dopadl sedmý, jo, aha. Aha, tak to jsem jakože nečekal.
To jsem fakt jako nečekal, že jako dopadnu jako sedmej, ale jako proč ne? Dobrý, jdeme teda ještě na další fight. Tentokrát ale půjdeme... Pierre bysme mohli teoreticky, nebo můžeme jít... Půjdeme na farmu. Ne, prison půjdem. Prison tam jsem taky nebyl dlouho. Minule jsme tam myslím, že byli, ale půjdem do prisonu, hej. Tak, máme tady teda legendární čestku, kterou bysme teda potom si mohli vzít. I když teďko jí teda brát nebudem, teď si vezmeme teda AR-ko. Pojď, kámo. Počkej. Yes! Mám ho. Pecka. Shield. A HPčka. Tak, kámo, jen to otevři. Můžete mi říct, co ten cápek dělá? Já bych se mohl hlavně toho třeba trefit, že jo? Ale dobrý, máme teda zlatý skar, pecka. Nevím, co jsem se předtím jako nějak nemohl trefit, to nevím jako co sakra bylo. Ale já jsem hrozně rád, že máme teda zlatý skar. Já mám takový dojem, že zlatý skar dává právě větší HPčka, větší DPSko, což je daleko lepší, než kdyby jsme třeba měli možná i skar. Máme zlatý AR-ko, že jo, hele, máme 7. Místo 6 dáváme 7 damage. Týká se asi laguju nějak. Tak to jaký byl. What? A on měl taky zlatou zbraň, proto nám tolik dával, ty kráso. Hoši, počkej, já mám málo... Jej! Vypadni, kámo, vypadni! Já mám strašně málo nábojů. 60, pecka. Teď by to už šlo, já tam nemůžu k tomu. Hele, tam je cápek vevnitř. Pojď, trefo! Ty kraso lidi, já mám takový štěstí, já už mám 4 killy, ale já je dal takovým stylem, že prostě vůbec nevím, jak jsem to dal, tyjo. Totálně vůbec nevím, jak jsem to dal, to je taková náhoda. Hele, ten supply drop je docela blízko, teoreticky my bychom ho možná pro něj mohli dojít, pokud nám ho teda někdo nevezme. Jenom by the way, takhle ty supply dropy momentálně vypadají. Mají momentálně takovouhle novou podobu, no jo, jen mi dej to, no jo, raketometem. Bože můj, okej, no, tak dopadli jsme pátý teďko momentálně. Skoro jsme byli ve finále. Teda pokud ale budeme brát to, že jakoby ve finále by mohlo být 5 lidí, tak jsem ve finále. Ne, jenom se legraci. OK, no. Lidi, já myslím, že pro tohoto videjko to bude asi krásně stačit. Doufám, že se vám videjko líbilo, pokud hoďte like. Pokud chcete další Battlelands Royale, napište mi to samozřejmě vždycky do komentářů, prostě jak jinak to nejde. A my se uvidíme někdy příště u dalšího videjka a zatím si užívejte teda vánoční svátky, protože já si jedu užít taky. Takže jo, asi tak. Mějte se. Čus.